Takže ahoj, na Facebooku jsme se rozhodli udělat nějakou anketu, vyšlo z toho to, že byste chtěli vidět nějaký návazce, tak vám ukážem v podstatě, jak to děláme my, úplně základní, spletenky a pak kombinovaný s fluokarbonem, co nám docela chodí, dokonce na této vodě je to docela úspěšný a drží to velice pěkně, tak se na to budeme podívat a vrhneme se na to. Začneme tím úplně základním, máme dokonce jízdu. Začneme úplně základním návazcem. Používám k tomu nějakou 20 librovou šňůrku, je to úplně jedno jakou, nikdy mě 20 liber neselhalo, dnes je to v podstatě 30-35 kg rybu, jako v podstatě záleží stejně na tom, jak se to zdolává. Začínám jednoduše, udělám si základní uzlík, na který teda budu potom dávat boilí, to znamená jednoduše obtočím, já si to jehličkou takhle stáhnu dolů, aby se mi s tím lepší pracovalo, protáhnu, mám základní uzlík. Nejjednodušší způsob pro mě je, že si vezmu v podstatě háček z druhé strany si to provlíknu na háček, dotáhnu si to na požadovanou úroveň a řeším si v podstatě to, jak daleko chci mít to boilí od háčku. Ta vzdálenost vychází z toho, jak velká bude ta návnada, když tady budu mít velkou kouli, musím to samozřejmě protáhnout. V podstatě záleží úplně na každém, jak to vidí nebo jak to cítí, že by to mělo být. Samozřejmě, když už si na to rovnou to boilí dáte, já už to nějak odhadu podle toho, jak používám velký koule, ale jinak si doporučuji normálně nasadit přímo na vlíc v podstatě to boilí a je to jednodušší. Následně pokračuju tak, že začnu obtáčet v podstatě tím dlouhým koncem, obtočím si krásně a já obtáčím vždycky až do vzdálenosti a do rovné úrovně toho háčku, relativně té špičky. 3krát se vracím, samozřejmě můžete 2krát, můžete 4krát nebo i víckrát, je to úplně jedno, každý podle svýho. Záleží hlavně na tom, aby se to nerozplítalo. Zatáhnu a máme svý v podstatě připravenou montáž. Samozřejmě tady na tom druhém konci někdo na tom dává obratlík, to znamená naváže to sem. Já to dělám jinak. Já si na druhé straně dělám opět uzlík, protože mě to nejvíc, nebo v podstatě asi je to nejjednodušší na tu výměnu. Zase si proto šahnem tou jehličkou, protože je to trošičku jednodušší. A já pak následně to dělám tak, beru, že to je velmi krátký návazec, samozřejmě děláme to pro kameru v tomhle případě. A dělám to tak, že já následně provlíkám. To znamená, že já mám toto navázaný na kmenu, s tím, že mám průběžný olovo nad tím. V podstatě jednoduše si to takhle navlíknu, prohodím háček tím očkem, zatáhnu a mám to v podstatě navázané a můžu velmi rychle měnit ty montáže, připravím si to na břehu, nadipuju a tak dále. Takže úplně základní návazec, takhle to potom vypadá na konci, háček vyčnívá, což je to důležitý, tak aby prošlo k samozáseku ideálně ryby. Tak, asi tak. Ještě vám ukážu v podstatě, jak dělám kombinovaný návazec s fluokarbonem. Začátek je v podstatě úplně stejný, to znamená, uděláme si základní smyčku, na kterou třeba budeme umísťovat nějakou nástrahu, boilí, peletu, to je fuk. Kde se klasicky jenom obtočíme, protáhneme, úplně nejzákladnější klíčka, nic složitýho. Já k tomu používám jehlu, mně se to s tím dělá lepší, nemusím tam ladit ty prstíky tak na detail. To znamená, máme hotovo, vezmeme si háček. Na háček to navlíkneme, tak aby se nám to nastavilo podle toho, jak budeme chtět dále mít nástrahu. Zase opakuju, samozřejmě záleží na velikosti té nástrahy. Čím bude ta nástraha větší, tím by ten vlas měl v podstatě, nebo ta nástraha by měla být dál toho háčku, tak aby ten háček měl šanci nějakým způsobem fungovat. Jo, když budu chytat, já nevím, na 14, na 16, můžu to mít samozřejmě blizoučkou, tohle je osmička háček. Následně pokračuji standardně, obtáčím tak dlouho, dokud nedojedu, aspoň já to tak dělám, že nedojedu v podstatě ke špičce toho háčku, následně 2krát, 3krát se vrátím, provlíkám vždycky od zhora dolů, tak, aby mě to končilo v podstatě podle té lopatky. Máme to připravené, to znamená, máme uvázaný háček, máme tam vlas a máme zbytkový ten a teď to jdeme propojit s tím fluokarbonem. Já už jsem se ho samozřejmě nějakým způsobem připravil, ustřihl. Dílka záleží zase na tom, jak dlouho bude, jak daleký budete chtět mít, nebo dlouhý budete chtět mít ten návazec celkově.
Používám k tomu kravský uzel, je nejjednodušší, je fakt pevný, nikdy mě neselhal. Co se týká toho, jak na to, v podstatě jenom ho jednoduše přehnete, provlíknete ten provázek dolů. Už si nastavím i tu dílku, já nevím, používám zhruba většinou tak, já nevím, 4, 5, 6 cm té pletenky. Můžeme klidně ještě blíž, třeba takhle. Následně si to tady chytíte a začnete obtáčet tou pletenkou ty dva konce toho fluokarbonu. Obtáčím zhruba 5krát, víckrát to není potřeba, zase pak ten uzlík je hrozně veliký, což taky není úplně někdy dobrý kvůli očkům a tak, ale je to opravdu čistý. Tak, jakmile to tady doobtočíme, takhle si to tady chytím, tak si to se přechytím a podívám se, kam mi směřuje ten ta pletenka. Vidím, že mi to padá dolů, to znamená prostrčím zatím ten konec. Jakmile to takhle protáhnu, už můžu zatáhnout rovnou za oba dva ty konce. Vlastně krásně se mi to celé spojí dohromady. S tím, že opravdu můžete tahat v podstatě vší silou, abyste si to nezařízli do ruky samozřejmě. Nebo použít takovýhle nářadíčko, kterým si to jednoduše utáhnete. Následně, co se zkracování týká, v tomhle případě fluokarbon můžete zastřihnout úplně u toho, protože tady bude docházet k tomu, že čím víc se to stáhne, tak v podstatě ten fluokarbon z toho nikdy nemůže vyskočit. Co se týká pletenky, tam samozřejmě nechávám aspoň malinký fousek, už jakoby kvůli bezpečnosti, nikdy to neutáhnete úplně na 100%. Takže takovýhle kousíček ničemu nevadí, očku mi to fuk. Jo. Následně teda mám připravený háček, vlás, propojený fluokarbon a já zase končím opět úplně stejně. To znamená, dělám si očko, do kterého to budu provlíkat. S fluokarbonem samozřejmě můžete pracovat úplně stejně jak s vlascem nebo s tou pletenkou, je to jedno. Takže zase si to takhle provléknu, abych měl v podstatě očko. Beru, že tady ten uzlík je potom trošičku větší, ale ničemu to nevadí. A následně v podstatě fungují úplně stejně. To znamená, vezmu si ten obratlík, provlíknu, protáhnu tou celou sestavu, prolejknu v podstatě tudy, tou smyčkou, oběhnu ten uzlík, já to ještě nemám odstřihané, tak mě to tady teď bude vadit. Já jsem se mohl odstřihnout, ale nevadí, už to tam je. Tohle to nikdy neselže, to se v podstatě nemůže nijak vytrhnout. Já mám takto hotový a připravený celý návazec vlastně k chytání. Myslím si, že to je jednoduchý, efektivní, háček perfektně vytrčuje, není potřeba žádný rovnátko, není potřeba nic u těch zahnutých háčků, protože to perfektně funguje, prostě vždycky, když zkusíme dlaňový test, se to vždycky zapíchne, ať budeme chtět, jak budete chtět, prostě ten háček nemá v podstatě jinou možnost, než se stočit, samozřejmě teď mi tam chybí to bojle, aby to bylo trošičku těžší, ale ten háček se natáčí vždycky dobře. Takže tak, mějte se.